zátěčka, kterou si pamatuju, když jsem tu byl v roce 2006, před 18 lety. Vypadá pořád stejně. A kvalitně udržované dřevěné přístřešky a podobné věci ze dřeva tady v Beskydech. Všechno je to takový schátralý a rozpadlý. Třeba to číst takhle z vrchu. Lysá hora v dáli, padá mě z ní pálí. Tak, blížím se k vrcholovému bodu Polomka. A musím říct, že po té, co jsem si asi na 20 minut zdřímnul u jakési ekologické výzkumné stanice před Bílým křížem, zaměřené na růst stromu, a během toho kolem mne projelo či protlačilo kočárek asi 150 lidí, tak jsem se velice bál toho, co bude na téhle trase dál pokračovat a jak to tady bude o víkendu vypadat, co se lidí týče. Jenže ti lidé asi směřovali někam jinam, takže jsem za to rád, že jsem se ocitl na téhle krásné hraniční sluncem nasvětlené přírodou vedoucí pěšině, kde jsem jen já. Příliš tady toho v těch Beskydech nenatáčím. Nevím, co mě to doteď nějak nebavilo. Na kytičky je to tady hodně slabé, proti třeba Bílým Karpatům velká slabota. Polomka. Horbočka mimo značenou hlavní trasu, to je paráda. To se musí využít vždycky. Člověk může mít chvíli klid, protože tudy pravděpodobně nikdo nepůjde. Pauzička pod vrcholkem nad Kršlí. K vlakové stanici to mám prý 19 km. Ono to vypadá, že bych to mohl teoreticky zvládnout. Je to klídeček. Paráda. Klídeček a nikde nikdo. Co víc si přát? Počasí ideální, člověka nic nebolí. Nemusí poslouchat žádné hloupé řeči. Nemusí dělat, co nechce, nenudí se. Je v přirozeném prostředí určeném pro lidské bytosti, nebo spíš pro živé bytosti, takhle jsem to chtěl říct. Jestli pro lidské, to už je druhá řada, protože nikdo pořádně neví, kde jsme se tu vzali. No, to není zas tak prostředí pro člověka vhodné, ale není to prostě to, co si sám vybudoval. Pěšinka z vrcholku nad Kršlí. Červená informační cedulka.
jenž mi říká, že to mám 16,3 km do cíle. Takhle to dopadá, když je někdo líný jít na vršek kopce po cestě a říká si, že později bude mít k vrcholku blíž a určitě tam nějaká cesta bude. Je to prudké, zarostlé, ale věřím, že to udolám. Kam jsme to dorazili? Kurva. Na pěšinu, ty vole. Pak, že tady vede. To je v prdeli. Taková krásná pěšina. Malý polom. Starý kámen. Novější kámen. Vrcholová tyčka. Nesmí chybět klasické značení na kamenu. A teď se nějak dostat dolů. Opustil jsem červenou stezku Českem a skrz les jsem si to zkrátil k hraniční pěšině a tímhletím krpálem bych se měl vyškrábat na Čuboňov. Ahoj, Patníku. Ahoj, krásná úzká vrcholová pěšinko. Moc rád ti zase vidím. Kam se hrabe stezka Českem na tuhle parádu. Krásná přírodní lavička, nádhera. Z malého polomu na Čuboňov. Čtvrtý den v Beskydech, ale tuhle ceduli vidím poprvé, že by bylo někde napsáno Beskydy. Úplně poprvé. Alfred Ziok. Velký polom. Vypadá to krásně. A mám takový pocit, že by se to možná dalo nazvat jako poslední záchvěv Beskyd.
před vrškem velkého polomu. Se musím vydýchat trošku a půjdem to dorazit. Tady pan kůrovec opravdu řádil teda. Tak a poslední krátký, ale prudký úseček na tenhle krásný beskidský kopeček. Nečekal jsem tady takový kopec už. A opět krásný příklad beskydské infrastruktury. By mě zajímalo, jestli tohle místo mělo ten název už předtím, nebo až poté, co se to tady tak polámalo. Měsíční krajina, prorůstající novým, mladým, zeleným životem. Hospoda, kde jsem si teď dával jídlo. V té levé třetině tam, v tom kopečku. Lyžařský vlek Severka. Podvečerní cestička na vrcholek Skalka. Vrcholový mužiček. Tak mě dnes zase svědí prdel. A slunce právě zapadlo. Zpívat zde tyhle krásné verše mě právě teďka napadlo. Scházím já dolů krásným chodníčkem a za chvílku bude tma a já to mám ještě daleko. La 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 la. Beskydy se nevzdávají. Ještě tady mám podvečerní dva úseky lesem. Říkám, no aspoň doufám, že to bude schůdná lesní cesta, ty vole. To je kurva těžká těžba. Bordel. Stopy od pásáků, ty vole. Jestli to vůbec někam pokračuje, kurva. Beskyd. Hradisko Šance, mosty u Jablunkova, poslední vrcholek Beskyd Moravskoslezských, nejvýchodnější. Je to nějaká dvojitá zeď ve tvaru hvězdy, vybudovaná proti Turkům.
vypadá to, že výlet se úspěšně podařil. Tak nějak. Víceméně už ani nevím, že nějaký byl a přitom ještě neskončil. Je z toho jenom taková matná vzpomínka. Takže místo mého posledního ležení Hradisko Šance. Forest je unavený, Forest jde domů. Není unavený, je v pohodě. Takže vrcholová tyčka nejvýchodnějšího vrcholku Beskyd po ráno. A já už se asi přesunu dolů na vlak. Už nebudu nic vymýšlet. Čus. Čus, holky. Ty se nebojíš?